mladý a energický, přesto s noblesou a grácí. Takový by měl být první ročník plesu studentů Masarykovy univerzity. Jaký doopravdy je, se jdeme podívat do hotelu Voroněž. Hned na úvod čekal návštěvníky plesu welcome drink, kterým si krátili čekání na oficiální zahájení moderátorů Adama a Martina. Ples pořádaný studentskou unií Masarykovy univerzity neboli MUNII byl poté otevřen netradičním vystoupením dvou studentek z Tanečního centra Praha. Celouniverzitní ples, který se stal součástí oslav 95. výročí založení Masarykovy univerzity, doprovázel bohatý kulturní program. Hosté se těšili z několika tanečních vystoupení a stand-up comedy show v podání Daniela Čecha a Karla Hinka, známých ze zábavného pořadu Na stojánka. Hele, tak my celý život žijem ve strachu. Nás pořád někdo něčím straší. Zpestřením plesu byla výuka swingu. Ta výuka tance byla strašně interaktivní a hrozně se mi to líbilo. Nejenom, že to bylo nejdřív nahoře, potom vlastně se to učilo idol na tom hlavním parketu. Takže to si myslím, že bylo jako super, že to není jenom takový to, že by každý tancoval to, co zná, ale že se naučíme i něco novýho. Já bych možná uvítal, kdyby toho programu bylo trochu míň, ale trochu delší, aby to bylo jakoby konzistentní, protože třeba co se týče toho swingového vystoupení, tak to bylo strašně krátké. Během celého večera se o zábavu hostů starala kapela Panorama Band, součástí byla i hodnotná tombola, o níž byl velký zájem. Ti, co mají nejspíše více štěstí v lásce, našli pak místo výherního losu povzbudivý citát. Podle organizátorky Denisy Králové splnil ples očekávání. Přestože se studenti plesu zúčastnili v hojném počtu, kapacita hotelu nebyla zcela zaplněná. Na účasti se mohla podepsat zejména poměrně vysoká cena lístku. Tak cena sice byla vyšší, ale zase na druhou stranu chtěli jsme, aby ten ples opravdu byl takový elegantní na úrovni, aby se vlastně odlišil od těch fakultních plesů, protože ty třeba byly nějaké takové tematické, nebo kolikrát to bylo jako takové, že to nebylo zase takové úplně na úrovni, aby se to právě chtěli odlišit, aby to byl ten plesíný, takový noblesní, elegantní. Takže ta cena sice byla vyšší, ale zároveň si myslím, že jsme to jako bohatě vykompenzovali právě tím programem, tombolou a tím prostředím. Diskutovaným tématem se stal také doporučený dress code. Já jsem o žádným dress code třeba nevěděla, takže jsem prostě přišla všechny, který mám doma a nějak jsem to neřešila a pak jsem viděla, že tady všichni jsou dlouhých čatek a připadala jsem si trochu nepatřičně, ale už to neřeším a bavím se. No, nejdřív jsem z toho byl trochu vystresovaný, protože jsem na to jsem nebyl připravený, ale nakonec jsem všechno sehnal, tak snad dobrý. Já musím říct, že mě se určitě líbí dress code, že byl stanovený dress code, takže to tak jako působí určitým elegantním způsobem. S postupem času byla atmosféra stále uvolněnější a studenti se dobře bavili. O půlnoci je pak čekalo překvapení v podobě taneční scény z hříšného tance. Pro ty nejvytrvalejší hrál v salonku do brzkých ranních hodin populární elektrosky. Pro MUNII TV Klára Hanačíková.